Český rozhlas Vltava uvádí hororové povídky. Zkoumal jsem mapy města s největší pečlivostí, ale Rue de Auseil jsem nenašel. Neměl jsem jen novodobé mapy, protože vím, že jména se mění. Pídil jsem se naopak po všech historických mapách tohoto místa a osobně jsem propátral každý kout, ať už se jmenoval jakkoliv, který by snad mohl odpovídat ulici, kterou jsem znal jako Rue de Auseil. Ale navzdory všemu, co jsem podnikl, zůstává ponižující skutečností, že nejsem schopen najít dům, ulici a dokonce ani čtvrť, kde jsem žil jako chudý student během posledních měsíců studia metafyziky na univerzitě a kde jsem slyšel hudbu Ericha Zahna. Není divu, že mám narušenou paměť, neboť mé tělesné i duševní zdraví bylo během mého pobytu v ulici de Auseil vážně poškozeno. A vzpomínám si, že jsem k sobě nezval žádného ze svých nemnoha přátel. Ale je zvláštní a zároveň matoucí, že toto místo už nemohu najít, protože ulice byla asi půl hodiny cesty od univerzity a byla tak prapodivná, že na ní mohl jen stěží zapomenout kdokoliv, kdo tudy jedinkrát prošel. Nesetkal jsem se s nikým, kdo by ulici de Auseil kdy viděl. Rue de Auseil ležela na druhé straně temné řeky, lemované strmými cihlovými skladišti, skalnými okny a překlenuté mohutným mostem z tmavého kamene. Podél té řeky byl vždycky stín, jako by slunce bylo věčně zacloněno kouřem z nedalekých továren. Řeka rovněž zaváněla odpornými pachy, se kterými jsem se nikde jinde nesetkal a které mi snad jednoho dne pomohou při hledání té ulice, protože bych je okamžitě poznal. Za mostem byly úzké dlážděné uličky se zábradlím, které stoupaly zpočátku pozvolna, ale Rue de Auseil byla až neuvěřitelně příkrá. V životě jsem neviděl ulici tak úzkou a strmou, jako byla Rue de Auseil. Byl to téměř sráz, nepřístupný vozidlům. Na několika místech ji přerušovaly schody, zakončené vznosnou zdí, porostlou břečťanem. Dlažba byla nepravidelná, místy kamenné desky, místy kočičí hlavy a místy holá zem s živořícím šedozeleným porostem. Domy byly vysoké se špičatými střechami, neuvěřitelně staré a bláznivě nakloněné dozadu, dopředu a do stran. Občas se dva protější domy, vychýlené dopředu, nad ulicí téměř setkaly jako oblouk a samozřejmě zemi pod sebou okrádaly o většinu světla. Mezi několika domy vedly nad ulicí spojovací můstky. Obyvatelé té ulice na mne působili zvláštním dojmem. Nejprve jsem se domníval, že je to proto, že jsou všichni tiší a zdrženliví, ale pak jsem zjistil, že je to proto, že jsou všichni velice staří. Nevím, jak jsem přišel k bydlení v takové ulici, ale nebyl jsem sám sebou, když jsem se tam stěhoval. Žil jsem předtím v mnoha chudých bytech. A vždycky jsem dostal výpověď, protože jsem neplatil nájemné, až jsem konečně narazil na polorozpadlý dům v Rue de Auseil, který byl spravován paralytickým starým blandotem. Byl to třetí dům od horního konce ulice a ze všech nejvyšší. Můj pokoj byl jedinou obývanou místností ve čtvrtém patře, protože dům byl téměř prázdný. Tu noc, kdy jsem se nastěhoval, jsem ze špičaté mansardy nad sebou
slyšel podivnou hudbu. A druhý den jsem se zeptal starého Blanduta, co o tom ví. Řekl mi, že to hraje starý německý violista. Podivný němý muž, který se podepisuje Erich Zann a který po večerech hraje v orchestru Laciného divadla. A dodal, že Zannovo přání moci hrát v noci po návratu z divadla bylo důvodem, proč si vybral tuto vysoko položenou a odlehlou mansardu, jejíž okno ve štítě bylo jediným místem v celé ulici, odkud bylo vidět přes zeď na konci a na panorama za ní. Pak jsem slýchal Zanna každou noc a i když jsem nemohl spát, byl jsem okouzlen jeho zvláštní hudbou. I když se v tomto umění příliš nevyznám, byl jsem si jist, že žádná z jeho harmonií se nijak nepodobá hudbě, kterou jsem do té doby znal. A došel jsem k závěru, že je nesmírně originálním a geniálním skladatelem. Čím déle jsem naslouchal, tím více jsem byl fascinován, až jsem se po týdnu rozhodl, že se starcem seznámím. Jednou v noci, když jsem se vracel ze svého zaměstnání, jsem mu na chodbě zastoupil cestu a řekl mu, že bych ho rád poznal a byl s ním, když hraje. Byl to malý, vychrtlý, sehnutý mužík v ošumělých šatech s modrýma očima, groteskní, satyrskou tváří a téměř holou hlavou. Když jsem promluvil, zdálo se, že ho to rozhněvalo a zároveň poděsilo. Zřejmá přátelskost z mé strany ho však nakonec obměkčila. Zdráhavě mi pokynul, abych ho následoval nahoru po tmavých, rozvrzaných a rozvyklaných schodech vedoucích k mansardě. Jeho pokoj, jedna ze dvou místností ve strmě trčící mansardě, byl na západní straně směrem k vysoké zdi, která tvořila horní konec ulice. Byl velmi rozlehlý a zdál se ještě rozlehlejší, protože byl neuvěřitelně nezařízený a zanedbaný. Jediným nábytkem byla úzká železná postel bez povlečení, zašlé umyvadlo, stolek, velká knihovna, železný stojan na noty a tři staromódní židle. Po podlaze byly nepořádně rozházeny notové sešity. Zdi byly z holých prken a zřejmě nikdy nepoznali omítku. Množství prachu a pavučin způsobovalo, že místnost se zdála být spíše opuštěná než obydlená. Bylo zřejmé, že svět krásy Ericha Zanna leží v nějakém hodně vzdáleném vesmíru představivosti. Němý muž mi pokynul, abych usedl. Zavřel dveře, zastrčil velkou dřevěnou závoru, rozsvítil svíčku a nastavil jí tu, co přinesl sebou. Pak vytáhl z moly prožraného pouzdra violu, uchopil ji a usedl na tu nejnepohodlnější židli. Stojan na noty nepoužil a nenechal mne, abych si vybral. Hrál z paměti a okouzloval mne víc než hodinu melodiemi, které jsem v životě neslyšel. Melodiemi, které musel složit on sám. Popsat jejich přesnou povahu je pro člověka nezběhlého v hudbě nemožné. Bylo to něco na způsob fugy s nesmírně úchvatnými opakujícími se pasážemi. Zdálo se mi však pozoruhodné, že v nich úplně schází ty podivné tóny, jež jsem jindy slýchal z dolního pokoje. Pamatoval jsem si ty okouzlující melodie a často jsem si je pro sebe pobrukoval či pískal. A tak, když hráč konečně odložil smyčec, požádal jsem ho, zda by nezahrál některé z nich. Sotva jsem promluvil. Vrázčitý satyrský obličej ztratil výraz znuděného klidu, který měl během hry, a objevila se na něm ta samá podivná směsice hněvu a strachu, které jsem si povšiml, když jsem starce oslovil poprvé.
Chvíli jsem se ho snažil přesvědčit, protože jsem si byl téměř jist, že to jsou jen stařecké vrtochy. A dokonce jsem se pokusil vyburcovat svého hostitele z jeho podivného rozpoložení tím, že jsem zapískal několik melodií, které jsem slyšel předchozího večera. Ale zkoušel jsem to jen chvilku. Když němý hudebník rozpoznal zapískanou melodii, jeho tvář se náhle skřivila zcela nepopsatelným výrazem a jeho dlouhá, kostnatá stařecká pravice se vstáhla, aby mi zavřela ústa a umlčela tu hrubou imitaci. Choval se stále výstředněji, protože vrhal vyděšený pohled k jedinému oknu, zakrytému závěsem, jako by se obával nějakého vetřelce. Bylo to dvojnásob absurdní, protože mansarda se tyčila vysoko a nepřístupně nad všemi sousedními střechami a okno bylo jediným bodem ve strmé ulici, odkud bylo vidět, jak mi řekl domovník, přes zeď na vrcholu srázu. Starcův pohled mi připomněl Blandotovu poznámku a z jistého rozmaru jsem zatoužil pohlédnout na rozlehlé, závratné panorama ozářených střech a světel města za vrcholem, které mohl ze všech obyvatel v Rue de Osay vidět jen tenhle mrzutý starý hudebník. Pokročil jsem k oknu a býval bych odhrnul nepopsatelný závěs, když tu se na mne němý nájemník znovu vyděšeně a ještě zuřivěji než předtím vrhl. Tentokrát naznačoval hlavou směr ke dveřím a nervózně se mě tam oběma rukama snažil dovléci. Zcela znechucen chováním svého hostitele jsem mu poručil, ať mě pustí a řekl mu, že okamžitě odejdu. Jeho sevření povolilo a když viděl, jak jsem znechucen a uražen, zdálo se, že jeho vlastní hněv pominul. Jeho uvolněné sevření zase zesílilo, tentokrát přátelsky, a vtlačil mne do židle. Pak se zadumaným výrazem přešel ke špinavému stolku, kde něco tuškou dlouho psal lopotnou francouzštinou cizince. Lístek, který mi posléze podal, byla žádost o pochopení a prominutí. Can psal, že je starý a opuštěný, že ho sužují podivné děsy a že je nervově labilní, což souvisí s jeho hudbou a dalšími věcmi. Byl rád, že naslouchám jeho hudbě a přál si, abych přišel znovu, bez ohledu na jeho výstřednosti, ale nemohl před jiným člověkem hrát své zvláštní harmonie a nemohl je od druhého slyšet a nesnesl ani, aby se někdo cizí dotýkal čehokoliv v jeho pokoji. Až do našeho rozhovoru na chodbě netušil, že jeho hra je slyšet v mém pokoji a nyní mne žádal, zda bych se nedohodl s Blandotem, aby mi dal pokoj v nižším patře, kde bych ho v noci neslyšel. Psal, že uhradí rozdíl v nájemném. Jak jsem seděl a luštil tu hroznou francouzštinu, pocítil jsem ke starci větší schovivavost. Byl obětí tělesného a nervového utrpení stejně jako já a studium metafyziky mne naučilo laskavosti. V tom tichu se od okna ozval slabý zvuk. V nočním větru musela vrznout okenice. A z nějakého důvodu jsem sebou trhl skoro tak prudce jako Erich Can. Když jsem dočetl, potřásl jsem svému hostiteli rukou a rozešli jsme se jako přátelé. Druhý den mi Blandot přidělil dražší pokoj ve druhém poschodí mezi bytem věkovitého zastavárníka a pokojem počestného čalouníka. Třetí patro neobýval nikdo. Zanedlouho jsem zjistil, že Can netouží po mé společnosti zdaleka tak dychtivě, jak se zdálo, když mě přesvědčoval, abych se odstěhoval ze čtvrtého poschodí. Nezval mne k sobě
a když jsem ho přesto navštívil, vypadal stísněně a hrál roztržitě. Bylo to vždy v noci. Přes den spal a nikoho k sobě nevpouštěl. Mé sympatie k němu nevzrostly, i když mansarda a zvláštní hudba mne podivně fascinovaly. Nevím, proč jsem toužil po pohledu z toho okna, přes zeď a dolů po neznámém svahu na jiskřivé střechy a věžičky, které se tam určitě rozprostírají. Jednou jsem vystoupil k mansardě v době, kdy byl Can v divadle, ale dveře byly zamčené. Dařilo se mi však naslouchat noční hře němého starce. Nejprve jsem po špičkách vyšel ke svému bývalému obydlí ve čtvrtém patře, pak jsem si dodal odvahy a vplížil se po posledním rozvrzaném schodišti ke špičaté mansardě. Tam v úzké sínce, před dveřmi zavřenými na závoru a se zakrytou klíčovou dírkou, jsem často slýchal zvuky, jež mne naplňovaly nepopsatelnou hrůzou, neurčitým úžasem a pocitem tíživého tajemství. Zvuky nebyly odpuzující, ale obsahovaly vibrace, které neměly nic společného s touto planetou. A občas přecházely v symfonii, kterou jsem stěží mohl vnímat jako hru jednoho hráče. Richcan byl zajisté géniem divoké síly. Jak ubíhaly týdny, hra byla stále divočejší, zatímco starý hudebník byl stále spustlejší a tajnůstkářtější a jeho vzezření bylo stále žalostnější. Odmítl mne přijmout v kteroukoliv dobu a kdykoliv jsme se potkali na schodech, vyhýbal se mi. A pak jednu noc, když jsem poslouchal u dveří, jsem uslyšel, jak se ječící viola rozpíná do chaotického bábelu zvuků. Toto pandemonium způsobilo, že bych býval přestal důvěřovat vlastnímu otřesenému rozumu, kdyby se spoza zatarasených dveří neozval žalostný důkaz, že ta hrůza je skutečná. Děsivý, neartikulovaný jek, jaký ze sebe dokáží vydat jen němý ve chvílích největšího strachu či úzkosti. Několikrát jsem zabušil na dveře, ale nikdo se neozval. Čekal jsem tedy v temné chodbě, chvěje se zimou a strachem, dokud jsem neuslyšel, jak se starý hudebník chabě pokouší zvednout se ze země a opírá se o židli. Domníval jsem se, že právě přišel k sobě po záchvatu mdloby. Znovu jsem zaťukal a přitom jsem konejšivě zavolal své jméno. Slyšel jsem, jak se Can potácí k oknu, zavírá okenice a okno a zatahuje závěsy. Pak klopítá ke dveřím a váhavě je otevírá, aby mne pustil dál. Tentokrát se z mé přítomnosti radoval doopravdy. Neboť jeho skřivený obličej zazářil úlevou, když se chytil mého kabátu, jako se dítě chytá matčiny sukně. Stařec se žalostně třásl. Přinutil mne, abych si sedl a sám klesl do druhé židle, vedle které byla na zemi nedbale pohozena jeho viola a smyčec. Nějakou dobu seděl nečinně a jen pokyvoval hlavou. Paradoxně však působil dojmem, že intenzivně, vyděšeně naslouchá. Pak se zdálo, že se upokojil. Přešel k židli u stolku, napsal krátký vzkaz, podal mi ho. Vrátil se a začal rychle bez přestávky psát. Na lístku mne žádal pro všechno na světě a kvůli mé vlastní zvědavosti, abych zůstal, kde jsem, než v němčině napíše podrobné vylíčení všech zázraků a hrůz, které ho sužují. Čekal jsem a tuška němého se rozběhla po papíře. Snad o hodinu později, zatímco jsem stále čekal a starý hudebník na sebe horečně vršil popsané listy, jsem spatřil, jak sebou Can trhl, jako by utrpěl strašlivý šok. Očividně hleděl na okno, zatažené závěsem,
a roztřeseně naslouchal. Pak se mi snad jen zdálo, že i já něco slyším. Nebyl to žádný děsivý zvuk, ale spíše úžasně nízký a nekonečně vzdálený tón, hraný zřejmě v některém ze sousedních domů nebo v nějakém sídle za mohutnou zdí, přes kterou jsem nikdy nesměl pohlédnout. Nacana měl zvuk strašlivý účinek. Protože upustil tušku, z ničeho nic vstal, uchopil violu a počal drásat noc nejdivočejší hrou, jakou jsem ho kdy slyšel vyloudit smyčcem, kromě chvil, kdy jsem naslouchal za zamčenými dveřmi. Bylo by zbytečné popisovat, jak Erich Can té příšerné noci hrál. Bylo to strašnější než cokoliv, co jsem předtím vyslechl, protože nyní jsem mohl vidět výraz jeho tváře a uvědomit si, že tentokrát je motivem absolutní strach. Snažil se vyvolat hluk, něco zahnat nebo přehlušit. Co? To jsem si neuměl představit, ale cítil jsem, že to musí být něco hrůzného. Hra byla stále fantastičtější, delirická a hysterická, ale až do poslední chvíle si uchovala všechny kvality úžasného génia, jímž, jak jsem věděl, byl tento podivný stařec obdařen. Poznal jsem tu melodii. Byl to divoký uherský tanec, oblíbený v divadlech. A v té chvíli jsem si uvědomil, že to je poprvé, co slyším Cana hrát dílo jiného skladatele. Ječení a kvílení té zoufalé violy bylo stále hlasitější a divočejší. Hráč byl promáčený zlověstným potem a zkroucený jako opice a stále přitom nepříčetně hleděl na zastřené okno. V jeho šílených melodiích jsem téměř viděl stínové satyry a bakchantky, bláznivě tančící a vířící v kypících propastech mračen, kouře a blesků. A pak se mi zdálo, že slyším ostřejší, klidnější tóny, které nepocházely od violy, klidnou, záměrnou, cílevědomou, žertovnou melodii z dalekého západu. V tomto kritickém okamžiku se začala třást okenice ve vijícím nočním větru, který se venku zvedl jakoby v odpověď na šílenou hru uvnitř. Canova viola se nyní překonávala a vydávala zvuky, o jakých jsem si dosud myslel, že tento nástroj nikdy nemůže vyloudit. Okenice se otřásela stále silněji, rozletěla se a začala narážet do okna. Pak se sklo pod neustálými nárazy se zadrnčením vysypalo a dovnitř se vehnal mrazivý vítr. Svíčky zaprskaly a listy papíru na stolku, kde začal Can vypisovat své strašlivé tajemství, zašustily. Pohlédl jsem na Cana a zjistil jsem, že nic nevnímá. Modré oči mu vylézaly z důlků, byly skelné a slepé a ze zuřivé hry se stala zaslepená, mechanická, nepochopitelná orgie, již žádné pero nedokáže vylíčit. Náhlý poryv větru, silnější než ty předchozí, zachytil rukopis a nesl jej k oknu. Zoufale jsem pronásledoval vznášející se papíry, ale byly pryč, dříve než jsem se dostal ke zničeným okenním tabulkám. Tehdy jsem si vzpomněl na své dávné přání podívat se z tohoto okna, z jediného okna v Rue de Auseil, ze kterého bylo vidět na svah za zdí a město rozkládající se pod ním. Byla tma, ale světla města zářila neustále. Očekával jsem, že je ve větru a dešti uvidím. Ale když jsem pohlédl ven z toho nejvyššího ze všech štítových oken a díval jsem se za prskání svíček a vití šílené violy v nočním větru, neuviděl jsem pod sebou žádné město a žádná přátelská světla zářící ze známých ulic, ale jen černotu vesmíru bez hranic. Nepředstavitelného vesmíru, žijícího pohybem a hudbou a nepřipomínajícího nic pozemského. A jak jsem tam stál a s hrůzou se díval, vítr sfoukl obě svíčky ve staré špičaté mansardě a zanechal mne v divoké neproniknutelné tmě,
přede mnou chaos a pandemonium, za mnou démonické šílenství Violy vyjící nocí. Klopítal jsem potně zpátky. Bez pomůcek k rozsvícení světla narazil jsem do stolu, převrhl židly a nakonec jsem tápavě našel cestu k místu, kde temnota vřískala děsivou hudbou. Zachránit sebe a Ericha Cana jsem se mohl alespoň pokusit, ať už proti mně stály jakékoliv síly. Náhle jsem měl pocit, že se o mne otřela nějaká ledová věc. A vykřikl jsem, ale můj výkřik nebylo slyšet kvůli té děsivé Viole. Najednou mne ze tmy uhodil divoce se pohybující smyčec a já věděl, že už jsem blízko hráče. Hmatal jsem dopředu, dotkl se opěradla Canovi židle a pak jsem našel jeho rameno a zatřásl s ním, abych ho přivedl k sobě. Neodpověděl a Viola neúnavně vřískala dál. Vstáhl jsem ruku po jeho hlavě, zastavil jsem její mechanické pokyvování a zařval mu do ucha, že musíme oba prchnout před neznámými bytostmi noci. Ale on mi neodpověděl, ani nezmírnil zuřivost své nevyjádřitelné hudby, zatímco po celé mansardě v temnotě a zmatku tančily podivné větrné proudy. Když jsem se dotkl jeho ucha, kdo ví proč jsem se otřásl, proč, to jsem si uvědomil, když jsem se dotkl nehybného obličeje, ledového, stuhlého, bezdechého obličeje, ze kterého zírali marně do prázdna skelné oči. A pak jsem nějakým zázrakem našel dveře a velkou dřevěnou záboru. Divoce jsem se vrhl pryč od té věci se skelným pohledem a od pekelného vití té ďábelské Violy, jejíž zuřivost vzrůstala, i když jsem se řítil pryč. Skákal jsem, vznášel jsem se a letěl po těch nekonečných schodech tmavého domu. Šíleně jsem vyrazil do úzké, strmé, starodávné uličky se schody a domy na spadnutí. Klopítal jsem po schodech a přeskočičí hlavy do dolních ulic a k páchnoucí řece s kaňonovitými stěnami. Supěl jsem přes velký temný most do širších, zdravějších ulic a bulvárů, které všichni známe. Těch příšerných dojmů se dodnes nemohu zbavit. Vzpomínám si také, že nefoukal žádný vítr. Svítil měsíc a světla města blikala. Navzdory nejdůkladnějšímu zkoumání a pátrání jsem od té doby nebyl schopen Ri de Osej najít. Ale nijak zvlášť toho nelituji. Ani hustě popsaných papírů, které se ztratily v netušených propastech a které by jedině mohly objasnit hudbu Ericha Cana. Hororové povídky. Další díly poslouchejte ve vysílání a na webu Vltavy, v aplikaci Můj rozhlas a na dalších podcastových platformách.